Já si zavřu dveře, na, co děláme. Kdo máte žízeň, tak si tady nabídněte občerstvení. Dneska máme speciální, když je to poslední sud, tak máme i sud. Tak jestli můžu, abych pomalu začal. Já vás tady vítám, tady vzácné hosty. A moje přednáška bude OPPO nebo SEFu. A já jsem zjišťoval tak jako mezi lidmi, koho by co zajímalo, a zjistil jsem, že spíš ten SEF než ta OPPO nebula, že to už všichni viděli. A že tam je strašně zajímavých věcí, takže já nejdřív budu mluvit hlavně o SEFu, něco si zkusíme zase nainstalovat a potom v druhé části to zkusíme připojit s OPPO Nebulou, respektive ukážeme si, jak to funguje. Co já budu instalovat, připojovat nebudeme, protože by to trvalo dlouho. Takže nejdřív trochu zopakování z minula, kdo tady minule nebyl. Co to je OPPO Nebula? To nebudu opakovat samozřejmě celý, protože by to bylo hrozně dlouho. Kdyby někdo měl jako nějaký dotaz, nebo se si nepamatovali, nebo byste si mysleli, že lžu, že to není pravda, tak mě budu rád, když mě opravíte. Takže je to hlavně řešení pro infrastructure as a service, to si určitě pamatujete od minula, co to je. A je to vlastně orchestrátor, to je takový vedoucí restaurace, který říká ostatním, co mají dělat a kam mají co nosit a kde se to pustit. A mně se na tom strašně líbí, že to je jednoduchý, že to je prostě hromada skriptů plus nějaký jádro v C-čku a tak. A dá se to nainstalovat, jak jsme minule viděli, do hodiny, včetně dvou nodů, nebo kolik jsme jich měli, a nasadit tam nějaký virtuály a běželo to. Používají to některé firmy, já nevím, jestli to je úplně aktuální seznam. Tak, ale když pak si nainstalujete OPPO Nebulu, tak zjistíte, že vlastně byste chtěli nějaké úložiště. Já schválně nebudu říkat centrální, protože ten centrální úložiště byste nechtěli. Protože potřebujete třeba migrovat ty virtuály. A v tu chvíli potřebujete něco, kam všechny ty vaše hypervizory můžou šahat, že si můžou sdílet ten jeden image. Můžete jako v prvním fázi si nainstalovat NFS, který je krásný, je to jednoduchý, relativně, jde to rychle, ale to úložiště je centralizovaný, takže v okamžiku, když chcete ten server, kde běží to NFS restartovat, tak máte problém, protože musíte vypnout všechny ty virtuály, které z toho běží, případně ještě všechny ty nody, odpojit to. Opravte mě, já budu rád. Jo, mně se to teda vždycky totálně sekne. No, hlavně i ty monty. Mně teda spadnou ty monty a už se to totálně zasekne. Jo. Dobře, tak to já vyzkouším. Teda takovouhle disaster vyzkouším teda. Dík za radu. A pak se mi tam taky nelíbí to, že když ten server bootuje a má ten mount nastavený na hard, a ten zrovna ten, teda respektive, když ten hypervizor bootuje a má ten mount nastavený na hard, tak prostě nenabootuje, dokud nenaběhne ten NFS mount. Ještě to zkusí několikrát a pak už to jako zapíchne a stojí. Jako určitě by se dalo naskriptovat tyto montování, ale to se mi tam nelíbí. Já bych radši, aby to tak nějak jako žilo s trochu svým životem, aby to bylo rozumně distribuované po těch hypervizorech. Což k tomu se dostávám k tomu, proč je dobrý, proč se mi líbí, že se SEF je distribuovaný úložiště. Pozor, SEF není SEF úplně, jako, jak se to často povídá. Ono to je hlavně to úložiště, že to ukládá objekty a pak nad tím objektovým úložištěm to dokáže postavit další vrstvu, kde je ten file systém. Že není to úplně jednak jedný, ale jako je to distribuované objektové úložiště. To rozložení kritických služeb je přesně to, jak jsem povídal, že vám to všechno nezávisí na jedné storage, ale dokážete to podle svojí vůle rozložit, jak budete chtít. Nikdo vám neříká, že tady musíte mít takhle to, tadyhle úložiště a nějaké řízení. To je úplně na vás. Je třeba jako trochu u toho myslet, abyste si to neposkládali tak, že vám to spadne jako domeček z karet. A je to skálovatelný. Třeba když máte ten NFS mount a pak tam přistrčíte další disk, tak je nehezký to, že pak musíte nějak řešit file systém, který tam jako se nějak roztahuje, stahuje a nějaký volumy a takovéhle věci.
tadyhle, když máte třeba SEPFS, a vy si tam přidáte další úložiště, tak ono se vám to tak jako samo natáhne a úplně to nemusíte řešit. Jako nějaký zastavování, odmontování, připojení znova. Tady prostě si to tak jako zvládne samo. Že to je tím, jak je to, toho má hromadu nějakého úložiště pro objekty a to objektové úložiště se zvětšuje. Povídejte. Samozřejmě, dají se tam, já se k tomu pak dostanu, je tam, já to klidně odpovím rovnou, dá se tam nadefinovat, podle jakých politik se to bude rozhazovat na ty jednotlivé úložné nody. Dokonce se to dá rozložit tak, že si nadefinujete svoje úplně pravidla. Například, že o jeden noc se stará admin, kterýmu moc nevěříme, takže tam to budeme distribuovat víckrát než na ostatních, nebo i takhle. Takže je někde příklad, jak si... Vyloženě s příkladem, jak se to dá udělat, že třeba máte kus storage na SSDčkách, vyloženě na SSDčkách a kus nějakých disk, dá se to rozkládat, jak se to bude ukládat do těch storageů. V tom defaultním aktovém instalování tak to není, my budeme nainstalujeme dvě nebo tři úložiště a budeme to rozkládat jedna ku jedný se stejnou váhou. SEF, jak už jsem říkal, je to relativně odolné proti výpadku. Že když jeden nod vypnete a nemáte to špatně jako architektonicky navrhnutý, tak vám to celý nespadne. Ale není to úplně odolný, když člověk u toho nemyslí. No. Jsou tam takový jako přepínače jako yes, I really, really mean it. Ale když to prostě potvrdíte, tak to celý se sypete. A zároveň, když to jako budete ignorovat, že vám to říkal, že jako to třeba běží v degradovaném režimu, a vy to budete ignorovat a řeknete, že tak dobrý. A vám pak odejde další část toho vašeho systému a pak se to může sesypat. Tak, SEF není SEFS, ale k tomu pak ještě budu povídat dál. Aktuální verze je teď Giant, která vyšla 29.10. Doporučoval bych ji používat, protože ač to vypadá, že to nemusí být odladěný jako ty staré verze, tak už jsou tam změny třeba v tom SEFS, je to tam udělání trochu jinak než těch předtím. A ten SEF je zajímavý i tím, že to je docela zajímavý projekt. Sage Vail, já nevím, jak se to počítá, omlouvám se, a to napsal jako svoji disertační práci, pardon. A pak založil firmu InkTank, která poskytovala platenou podporu pro SEF a v dubnu to koupil Red Hat. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Tak, jak jsem říkal, je to poskládaný z bloku. Ty zkratky jsou hrozný, je to dobrý si to napsat někam. A naučit se to, nebo to aspoň tak trochu pochopit. Já jsem tu architekturu musel číst asi 10x, než jsem to tak nějak pobral. A základní ten stavní prvek je ten OSD. Já jsem to chtěl čmarat na tabuli, ale asi nebudu, jenom vám k tomu něco povím. Pak tam budeme mít nějaký obrázky. OSD je Object Storage Device a to je to vaše místo, kam se ty data ukládají. Nějakým způsobem to teď nemusíme řešit. Může to být buď celý disk, nebo jenom nějaká složka ve file systému a řeknete, tady na to místo chci ukládat data, ty objekty. Potom je monitor, tam nemá být to BTRFS, to je jenom monitoring. A to je blok, který zná stav těch úložišť, monitoruje je, zároveň zná stav těch ostatních monitorů. Ty monitory je potřeba mít lichý počet, takže jeden, tři, pět a tak, aby vždycky jako zbyly dva, který by mohli říct, aha, ten třetí je rozbitý, ten nefunguje, s tím se nebavíme. Když máte dva, tak oni nepoznají, jako jeden, když je odříznete, tak jako neví. A máme split brain a to úplně není ono. Myslím, že to je oproti tomu relativně jako rezistentní, že si to nenechá udělat split brain, že když neví, tak prostě žádný monitor není a zastaví se to. Můžete to vyzkoušet, rád to uvidím. Jinak jako je potřeba mít lehký počet. A ještě ten monitor drží tu mapu placement group, což je taková jako... To říká, kde je co uloženo, přibližně. Ono, potom se tam používá algoritmus, že se to dá dopočítat. A další věc, co potřebujeme, je MDS. Ale to je jenom, pokud používáme SFS, pokud používáme jenom tu blokovou storage, tak to nepotřebujeme. MDS drží metadata k tomu file systému a poskytuje další služby. A tak. Pak je Rados Gateway, tím si to asi nebudeme komplikovat. To je něco jako API pro přístup k tomu objektovému úložišti. Tak, teď já tady hážu tak jako miliardu zkratek, tak se to pokusím ještě vysvětlit. Rados, to je tenhle zkratka, to ještě nebudu číst, je to moc dlouhý. A to je to opravdu úložitě, to zajišťuje, že tam máte ty objekty, řídí si to, jak jsou rozložený a takhle. Potom je placement grupa, to je skupina objektů.
A Pool, ten vám říká, jak je to v těch, jak tam jsou ty placement grupy rozdělený. Já tam pak umím obrázek, já vím, že takhle to, se to nedá úplně moc představit. A Kruž, je krásný algoritmus, ten Seth Weill k tomu publikoval i článek, poručuju přečtení, napsaný docela rozumně, že to není nějaká hrozná matematika. A to říká to, že když máte nějaký data, tak každý ten objekt dostane IDčko. A vy z toho IDčka dokážete vypočítat a odvodit, kde ty data jsou uložený. Opravdu, jaký je to primární OSDčko, kde se to dá hledat. Což je krásný, že nemusíte držet nějakou databázi, čeho, kde je. Ale zjistíte IDčko a například, že třeba budu mít dvě OSDčka, vím, že od A do K je první a od K do Z je druhý. Takže já z toho IDčka dokážu nějakým hashem vypočítat uložení těch dat a nemusí se potom přistupovat k nějakému centrálnímu mozku, který to zná. Celý ten Seth je navržený tak, aby tam nebyly takovýhle centrální body, které by mohly vypadnout. Buď jich je tam víc, anebo se to snaží distribuovat všechno. Nějaký dotaz? Chodně. Rád, budu rád, když se zeptáte. To je pěkný dotaz. V tu chvíli se změní ten RADOS a ono si to ty placement grupy přemapuje. Přesně tak. Ono se tam ještě definuje to, že máme nějakou redundanci, že můžeme říct, že každý objekt je tam třeba třikrát. Pokud nám odejde jedno OSDčko, tak pěkný a ty grupy přemigrujeme na jiné místo. V okamžiku, když nám odejde druhý, tak máme problém, protože už tam ty data jsou jenom jedno, když nám odejde to i to první, tak už je to. Ještě je tam něco, co se mi říká ztrátový kódování, že to vždycky z dvou dokáže vypočítat ten třetí. Takže, jojdo. No. Takže je potřeba to rozumně navrhnout, ale umí to přemapovat, něco jako když se rebuilduje RAID, takže... Já si myslím, že není. Je tam určitě nižší výkon, protože se musí přepočítat všechny ty grupy. A není to rozhodně, že... Nejsou atomický, probíhají nějakou dobu, ale dá se to přitom normálně používat. Nevím, jak se to řeší vnitřně, to se přiznám, že... Tak rebuild bude probíhat dál. Není to, že by jako v jednu chvíli se to celý rozbilo. Můžeme si to pak vyzkoušet klidně, tohleto. Já tam to jedno OSDčko potom budu přidávat dál, tak uvidíme, jak ten rebuild probíhá, tak to úplně nebude vypneme. Děkuju za dotaz. Ještě ne? Já se přiznám, já jsem jako úplně neřešil, jak přesně matematicky tam počítá a řeší toto ukládání. Ale zkoušel jsem, že jsem jedno vytáhl k zachodu a zase jsem ho tam zastrčil. A můžeme si to klidně vyzkoušet. Když tak mě klidně doplňte, jestli někdo. Přesně tak. Ale já to také budu mít udělaný, ale není to úplně rozumné řešení z hlediska výkonu. Třeba je dobrý mít ten monitoring na jiným, minimálně třeba na jiném disku, protože pak, když se mi zapisuje... Mám dostatek železa, ale nebo to, že prostě z toho opravdu postavím v podstatě de facto ten privátní cloud. Mhm, jako virtuálně. Tak určitě to funguje. Já bych to asi nedělal, protože tam ten výkon bude zbytečně jako problém, protože tam budete virtualizační vrstva mezi tím ještě. Je to lepší. Přesně tak. Jo, pokud to budete stavět, tak je dobrý. Mon je potřeba mít rychlý IOPS, hodně. A to samý MDS. Tam není úplně moc dat, ale rychle se s nima hýbe a rychle se na ně chodí. OSDčko tam není potřeba, kdo ví, jaký výkon, ale zase chcete tam dávat hodně dat. Jsou dobrý, někde jsou na hardware requirements, kde mají rozepsaný, že třeba na 1 tera storage je dobrý mít 1 giga ramky na OSDčku, protože když se tam přepočítávají ty hashe, tak to něco zabere. Já se přiznám, já to mám úplně totálně úplně špatně postavený, protože jsem vzal to zařízení, které tam bylo. Takže to není úplně ono.
Ještě nějaký dotaz? Já si tady s dovolením přehodím ten... Aby nám nezasněla obrazovka, pardon. Další věc je SFX, to je autentifikační protokol. Ten je něco jako Kerberos, ten zajišťuje, aby do těch vašich objektů mohl přistupovat jenom člověk, který tam má nějaký přístup. A RDoS Block Device, to je vlastně blokový úložiště nad těmi objektama. To, tam vám ten libvir zapisuje, nebo nějaký, cokoliv vám do toho zapisuje a dokáže vám to exportovat ten blok ven. Potom zajímavá věc, co je tam vlastně ten klient, když si tam také všichni spolu povídají. Klient se tam většinou bere jako ten, buď já, až budu mít připojený ten SFS, tak já budu klient, takže to nejsou ty mony a mezi sebou nějaký jako klient server. A je to zajímavé postavení, takže já, když jako klient budu přistupovat nějakým datům, tak já nepotřebuji komunikovat s tím monitorem, ale rovnou přistupuji k těm OSDčkům, v případě, že to dokážu dopočítat. Já si dostanu mapu z monu a pak už s ní funguju. Čím se ta zátěž krásně rozkládá. A tady dole je odkaz. Když budete mít někdy jako třeba 2 dny volno, tak doporučuji to přečtení. Není to úplně moc dlouhý, ale těch zkratek je tam hrozně moc a je to docela složitě. Je to do hloubky a složitě popsaný. Tak, tadyhle je takový příklad architektury. To je docela dobře vidět, to je super. Ten admin node, to je, může být i v rámci toho nodu jedna, my to tak budeme mít. Takže to je něco, odkud to řídíte, to není žádný úložiště, že by to řídilo. Tam vpravo, jak jsou ty šedý, tak to budeme instalovat. My máme 3 nody připravený. Ten node 1 bude monitor a pak budeme mít OSD 0 a OSD 1 na těch 2 nodech. To budou ty 2 místa na úložiště a ten nahoře, to bude ten, který drží tu mapu. Jo. Je potřeba, jak jsem říkal, přemýšlet u té stavby storage. Takže na ty OSDčka dávat nějaký jako rozumně rychlé věci, protože si prodlužujete přístupovou dobu. A to docela významně. Tady je vidět nějaká write operace. Že přistoupí jednička, se to zapíše na to primární OSDčko. Dvojka a trojka se to pak zapisuje na ty další 2 OSDčka dál, když chcete mít všechno 3x. Potom ty sekundární a terciální to potvrdí ACKčkem. Až tu chvíli se to vrátí klientovi ACKčko, že je zapsáno. Takže se to může, když to blbě postaví, tak se to může významně prodloužit. Bude to vidět na tom mým testovacím, který poběží na virtuálech, v OpenNebule, který běží skoro zase ve virtuálech, takže to není úplně rychlý. To, co tady já budu ukazovat, tak rozhodně neberte jako nějakou jako produkční příklad, protože nám to všechno poběží ve virtuálech a ty storage jsou opravdu pomalý na to všechny. Tak, tady jak jsem... Ty obrázky nejsou moje, ty jsou z té architektury, abych nebyl obviněn, že jsem to někde ukradl. Tady je, jak fungují ty objekty. Ten objekt se dá do nějaký placement grupy a to se pak rozdělí mezi ty OSD nody. Takže je to takový jako tam a zpátky, ale dává to smysl, že vy víte, v jaký tam máte placement grupy a pak ta placement grupa je rozdělená mezi ty OSDčka. Kdybychom těch OSDček neměli 4, ale víc, tak se nám to asi jako rovnoměrně rozdělí mezi všechny. A můžete si tam nastavit pravidla, jak to rozdělení bude probíhat. Tak, už se dostáváme k instalaci, super. Konečně něco jako prakticky. Když tam budete číst ten manuál, jakože když to budete instalovat, tak asi budete muset, protože je tam to hodně, tak máte možnost jako quick anebo manuál. Je tam mezi tím XOR, obě nejdou. Prostě buď to jde rychle, anebo manuálně, ono to chvíli trvá. A my použijeme věc, která se jmenuje SF Deploy, která je nám z toho admin nodu zajistí to, že se nám všechny ty rozdistribuují ty konfiguráky, nastaví se to, nastaví se disky a tak. Tady jsou požadavky, co je potřeba udělat předtím, než to začnete instalovat, že tam přidat repozitáři, nějaký čas, SSH, otevřít porty. Ten první, těch 6789, pěkně se to pamatuje, to 678, těch 4 klávesy za sebou, když si to pěkně píše. To je pro ten monitor a pro OSDčka jsou je ten rozsah. A já už si začnu instalovat pomalu, abychom tady nečekali dlouho. Tady mám připravenou OpenNebulu, vidíte, že tam nic neběží. Teď. A mám tady připravený 3 templatey, které si nasadíme a na ty to pak budeme instalovat. Jo. Byste mi věřili, že to běží opravdu. Opravdu to nějaký podvod, někde to běží. Je to u mě na koleji a nemáme veřejné adresy, takže nemusíte zkoušet se tam připojovat. Kdybyste někdo chtěl, tak nějak si to otestovat, není problém si to pustit tady to znova. Nebo vám to klidně dám. Počkáme, jestli nám to nasadí.
To by mělo být relativně fofrem. Kdybyste měli nějaký dotaz, klidně povídejte. A já pak tady mám, je tam vidět, že tak kdybyste neviděli, tak řekněte, já vám to něco povím nebo ukážu. A jelikož jsem, jako, nejsem úplně, jako, jsem línej, takže to mám připravený v Ansible, abych nemusel ty věci dělat. Podíváme se, co se tam bude dít, nebo to pustíme a potom uvidíme. Teď zkusím, jestli nám už všechny ty nody naběhly. Úplně všechno naběhlo. Povídání o Ansible ještě nebylo, ale určitě časem bude, protože, nebo já myslím, že to někdo určitě znáte. Protože já, když jsem to zkoušel, tak jsem to minimálně pětkrát, možná víckrát instaloval, tím vám to krásně ušetří práci. Chvíli nám to trvá. Tady je třeba vidět, že ten Note 3, jak je tady vidět, tak to je storage, takže tam je to hned. Když to ty ostatní nody to nějak úplně jako nezvládají a jsou to starý servy, takže proto to chvíli trvá. Už to bootuje, tak už by to mělo za chvilku naběhnout. No vydá. Víceméně čistý. Je tam vpuštěný Ubuntu 14.4, připravená s templatey a je to updatenutý, aby jsme nečekali, že se nám to celý updatene. Že by to dlouho trvalo. Jinak nic jiného tam zatím není a všechno tam bude vidět, já to nějak okomentuju, co se tam děje. Tak nám to ještě nenabootovalo. Potom je to pojmenované přesně, jak to bylo napsané na tom obrázku. Máme Node 1, Node 2 a Node 3. Teda už to běží. Tak pustíme ten playbook. Takhle. A to udělá to. Já se teď omlouvám, že spíš povídám o Ansible než o SEFu, ale to bude rychle. Projede to všechny ty tři nody, smaže to balíčky, které tam nepatří, jako nano a takovýhle věci. Změní to sources z CZ na International. To je z toho důvodu, že oni ty CZ občas mají problémy s DNSkou. A ty International fungují tak nějak pořád líp. Teď by to mělo updatenout APT, což by taky mělo být chvíli, když jsem to mám připravený, že je to předupdatovaný, takže tam by to nic dělat nemělo. Doufám. Tak tady to asi necháme běžet, vrátíme se k té prezentaci. Jo. Jo, už je jeden. Pak by se ještě měl pustit upgrade, ale to už bude chvilka. A já mám pak napsaný i playbooky na to, že to nasadí ten SEF a všechno to připraví. Ale to jsem teda vypnul, protože to bych tady byl k ničemu a za 10 minut bychom mohli končit. Další věc, jak jsem říkal, docela se hodí použít opravdu tu poslední verzi. Ono teda na dokumentaci je pořád napsáno, že to není pro produkční nasazení, ale když si trošku zagooglíte, tak zjistíte, že už to, se to používá. A oni pořád tvrdí, že to není produkční nasazení, ale v těch posledních verzích jsou tam výrazné změny a je dobrý ten dát tu poslední. Já to provozuji na Ubuntu, abych nemusel řešit, že to budu kompilovat. Tady vidíte, že se to nainstaluje tak nějak skoro samo. Jo, teď si tam nahodí nějaký balíčky, nebudeme hashovat nonhost, nahodí si tam NTP server a ještě další kroky budou, že nám to přidá hosta, přidá nám to uživatel, který se jmenuje SEF, který budeme používat pro přístup k tomu, k těm nodům a nastaví nám to SSH klíč a nahodí to etc host, aby bylo všude stejný, aby jsme mohli používat Node 1 až Node 3 a nemuseli bychom tam psát tu dlouhatánskou IP adresu. Jinak Node 1 a 2 budou úplně pomalejší vždycky a trojka to je rychlejší. No vida, teď už to bude hned. Teď to tam nahodilo host, přidalo to tam uživatel SF, nastavilo mu to, aby to tam mohlo udělat sudo bez hesla. Nikdo na nás? Asi ne.
A, takže hotovo a můžeme pokračovat. A já teď se připojím se s háčkem a ten jeden not. To je ten node 1. A nainstalujeme si první věc, kterou uděláme, že si nainstalujeme ten self-deploy. Stáhneme si klíč, to tady budu chvíli klepat, ale... To je jenom klíč k tomu repozitáři, to určitě znáte. Jinak je to všechno napsaný v jejich návodu. Trošku s menšíma úpravama. Já vám dám k dispozici tyhle všechny příkazy. Uvidíme. Jo, to vypadá, že to funguje. Tak hotovo. Teď tam přidáme ještě... Přidáme tam repozitář od CEFu. Jak jsem říkal, protože i v tom Ubuntu není úplně jako hezky použitelná verze. Nevím, jak je to v Debianu, se přiznám. Jako bez toho repozitáře. A poslední verze je Giant. Teď tam používáme trusty a main. Je, děkuju. To bychom pak špatně hledali. Updatem to. A nainstalujeme se v deploy. Když to pak budete instalovat někde u sebe, respektive když si s tím nebudete chtít hrát a používat to už, když tam opravdu něco na tom pustíte, tak bych spíš doporučil použít tu manuální instalaci, která vám teda bude trvat dlouho, ale zjistíte, co tam přesně nakonfigurujete. Tady třeba se v deploy se rozhodne, že tam dá XFS, že to nějak rozdělí, takže pak úplně nemáte kontrolu nad tím, co to provede. Je to v tom logu vidět, ale není to úplně ono. První věc, zkusíme, jestli tam je dobrý, že smažeme, co by nám tam mohlo někde zbýt, nic by tam být nemělo. Já jsem tam musel použít to Note 1 až 3, kdybych to tam napsal 1, 2, 3, tak by mě hody asi zabil. On tady měl ty finty v beši. To úplně nemá. Jo. Je potřeba používat uživatele SEF. Jak jsem povídal, mám to tady napsaný, ale nějak to nevyšlo. Ještě si pustíme tým, jak bychom s ním mohli něco dělat. Protože ten uživatel SEF má tam, mě se to zeptal, už by to měl bez hesla. Ten uživatel SEF tam má připravený ty klíček, aby mohl přistupovat do těch nodů. Tak vydá, pak dáme port data, tohle to bychom asi nemuseli dělat, ale je dobrý to udělat, aby se vám to všechno pročistilo a dělali jste to. Jo, děkuju. Aby pak jste věděli, že máte opravdu čistou instalaci. Pozor, v žádném případě to nedělejte, že vám tam máte nějaký data, protože vám bez plní vám to všechno zahodí a smaže vůbec jako bez varování. Tak a teď je to opravdu jednoduché. Si nasadíme monitor, takže uděláme new Note 1 a ono nám ten na Note 1 nasadí monitor. Tolik hotovo všechno. Další věc, že si nainstalujeme na ty nody ten SEF. Tady je potřeba dát pozor, abyste napsali release. A myslím, že to ani nekontroluje, jestli to je správně, jestli ten release existuje. Takže vám to přihodí do APT a pak nic nejde. Takže na to taky opatrně. Já jsem se na to docela nachytal. Teď nám to nainstaluje Giant. Přidá to všechny ty věci. To taky občas chvilku trvá, protože to má miliardu závislostí. Ale už to netrvá tak dlouho, jako předtím ten Ansible. Ten SEF deploy, je to v tom návodu, má tam několik parametrů, my tam budeme používat hlavně ten install, new, ten vytváří mony a pak tom se to dá vzdáleně ovládat. Ty nody, které nasadíte, ale to už pak používat nebudeme, my si vlezeme do konzole a potom si rozkopírujeme ten přístup k tomu klastru na všechny ty nody, takže to pak můžete používat ze všech. Pro produkční nasazení asi budete řešit, aby vám tohle to právě nefungovalo, že tam budete řešit práva, které se tam dají hezky škálovat, že kdo může kam, do jakého půlu,
ale my tady to uděláme tak, že dáme práva k tomu ovládání a zápisu všude, všem těm nodům. Jinak já jsem to ještě neřekl, všechny ty virtuály mají to Ubuntu a mají tam na dev sda je nějaký jako bloková storage, kam, kterou budeme používat jako úložiště pro ten sev. No, vydá instalujeme. Jako cache na úrovni toho disku? Jako nějakou... Já myslím, že na sefu ne. Já jsem dneska narazil na to, že existuje od někoho upravený driver do Nebule, který používá Bcash, tak se to jmenuje. Já jsem to jsou 6.6, je to jako novinka vlastně. 6.6 je to působný updateu. A umožňuje to lokálně řešit cacheování jakýkoliv blow device. Ale nevím, jestli to bude zkombinovat přímo jako že s těma Já myslím, že to člověk musí jako pořešit sám pod tím. To samý, když třeba... To by mohlo být. Určitě můžete třeba udělat to, že rozjedete nějakou flash cache, která bude ty variety cacheovat. Jako nějaký občas přistupující data, že jdou v tom virtuálu, ale přistupuje si ke všem datům, že jo? Prostě jo, čas, jasně. Tak jenom ty horký data prostě mít v rámci jakoby toho frontendu prostě nebo něco takového. Jako, jasně, že by třeba ten OSD zjistil, že to jsou nějaký data, které se přistupuje často a posunou to někam jinam. To podporuje relativně sizovat podle dirty ratio, předpokládám podle toho. Často mám modifikované objekty, nebo absolutní sizing na množství, nebo takovou velikost, nebo cache inch. Jo, děkuji za otázku. Už instalujeme Node 2, za chvilku budeme mít tu trojku. Tohle to určitě byste mohl řešit tak, že si postavíte tu flash cache nad nějakým dalším diskem a prohlásíte to za nějaký lepší tier, třeba například. Tam je pak opravdu krásný, že oni tam mají, definovaný přímo jako region, datacentrum, ulička, pod, pak je tam PDUčko, takhle to mají úplně rozškálovaný. A zároveň do toho algoritmu si člověk může napsat cokoliv. Jak jsem třeba říkal, tomu adminu nevěřím, tomu dám menší váhu a tak. A potom se dá i říct to, že jak to chcete rozhazovat. Buď jako po těch OSDčkách, ale takový, jak se řekne česky, common practice, no. Že se prostě na jeden disk pustí jedno OSDčko. Takže když máte v hostu tři disky, které na to chcete použít, tak tam jsou tři OSDčka. Žádný RAID. Žádný RAID, tam moc nemá cenu. A pak je potřeba říct tomu, hele, tyhle ty tři OSDčka jsou na jednom hostu, takže to úplně nedávej dohromady, by to třeba nedal třikrát na ten jeden host a v okamžiku, když to vypnu celý, tak se mi to vypne. To se tam dá všechno hezky definovat. A co jako, no jasně, no. Já jsem to někde hledal a myslím, že se to dá nějak donutit, aby se to chovalo nesynchronně. Ale nenasazovalo to, nemám s ním žádný zkušenosti. Ono to nepoužívá block device, ono to normálně používá file system. Já to mám pak dál, buď se tam používá BrtFS, XFS, anebo XT4. A normálně to ukládá jako soubory, že to nepřistupuje do toho block device.
takže tam budou nějaký soubory. Můžeme se na to pak podívat, není problém to zkusit. Píšou tam, že Birdfest není úplně produkční nasazení ještě a XT4 má zase problém, že tam jsou nějaký ty X atributy. Jo, stačí se mnou. Jo. A tam teda v tom, já jsem četl dokumentace, že tam i tak je tam nějaký omezení pro nějaký velký ty, ale jako já tam mám na X4 a funguje to v pohodě. A nebo i ten self deploy sám od sebe používá XFS bez možnosti to změnit. Takže XFS a tady to na tom poběží. No. Já myslím, že úplně v pohodě, se to ten image rozdělí. Jednak se dá do placement grupy a to se pak jako rozhází po těch částech. Že to jako nebude jeden 20, 50, 100 terový soubor. A přiznám, že toho jsem neskoušel. Můžeme to pak vyzkoušet, já to nechám běžet, můžeme si tam. Možnost to nějak přehazovat. Z jednoho, jo, jasně. Určitě se to rozdělí, já nevím, jak přímo funguje to RBD, ale myslím, že se to rozdělí takhle, přesně. Když je síť. A dá se tam nastavit velikost těch bloků, samozřejmě. Ono si to spojí přes ty porty některý. A to se přiznám vůbec netuším. Myslím, že multicast ne. Ale ono to na ty uzly... Jo, to chápu, no. Že by si třeba ten sekundární a terciální, že by to mohlo jít multicastem, že jo? No. Já nevím, já jsem ještě neviděl nasazení, že by to někdo nasazoval třeba mezi dvěma datovýma centrama. Vždycky to je prostě jedna hromada storage na jednom místě. Takže ten multicast tam zase tak úplně třeba jako není. Ale já to mám i v diplomce, že bych to měl dělat jako mezi datovýma centrama, takže uvidíme. Jak, jako. No jako jasně, hodí no, jenom jednou no. Tak, máme nainstalováno. Samozřejmě, že to trvalo takhle dlouho. A teď si uděláme self-deploy a teď musíme z těch monitorů získat klíče. No, tabulátor ne. To je takový trik, já jsem zjistil, že když to pustím jenom jednou, tak to nefunguje. Přiznám se, že jsem to nehledal proč, ale podle mě to nestihne nahodit ten monitor, aby to pak z něho vzalo ty klíče. Když se to pustí dvakrát, tak je to v pohodě, protože už ten monitor potom běží a už to tam ty klíče dostane. Tak, teď už máme připravený ten monitor a měl by běžet. Já vám tady otevřu druhou tu. Aha, neotevřu. Takže si to pustíme takhle, pardon za nepořádky. Jo, tady vidíme, že se to jako úplně nemá dobře, ten náš cluster, že tam jsou nějaký erory. A je tam vidět, že nemáme žádný OSDčko, máme jeden monitor, potom nějaká volba, jakože to nepotřebujeme úplně, ale je to důležité, tady jeden monitor, to jsme nahodili a žádný OSDčko tam ještě není. Teď budu pokračovat v těch dalších, že si připravíme OSDčka, zase self-deploy. Teď to udělá to, že to připraví disky. Já to nasadím na Node 2 a na Node 3, na ty poslední. A potom si můžeme zkusit tam přidat ten druhý, pokud bude čas a chuť. Pokud vás to bude zajímat. Jo. Ne. A tam bude asi OSD. Jo. Jo, jasně. Já jsem se snažil tady dát partition tabulku na oddíl disku, to je úplně není chytrý. Teď nám to naformátuje ty disky, připojí je to a nahodí to OSDčka. Tam vpravo bude potom vidět, že tam ty OSDčka přibývají. To je docela pěkný příklad, že tam vidíte, co se vám v tom klastru děje, když třeba jako něco se rozbíjí nebo běží to v degradovaném režimu. Tady už vidíme, že to naběhlo a přiřadila se tam stejná váha.
teď se to bude snažit vytvořit ty půly a ty placement grupy, což ale nepůjde, protože ono defaultně, myslím, že se tam nastavilo, že se má každý ten objekt vložit třikrát, což nejde, když máme dvě OSDčka. Takže si myslím, že to zůstane ve stavu, že to bude jako incomplete a ne, že se to s námi nebude bavit. Jo, přesně tak. Teď ještě bychom měli ty připravený OSDčka aktivovat. Už nebudeme formátovat disky. A teď už to dáme rovnou na ty partitiony. Okay. Šifrovaná není. Si tak myslím. Je tam... Určitě to není šifrovaný na úrovni, že bys to nedokázal odposlechnout. Že se budeš tvát... Máme tady save auf. Aha. Pardon. Tady máme save auf. Kde je definovaný nějaký klíče? To ten save deploy dělá za nás, že to řeší, tam ty klíče tam rozhazuje. To by podle mě mělo řešit to, že se nikdo nebude vydávat za to. V podstatě jo, nevím, jestli to je i šifrovaný na úrovni toho přenosu. A určitě bych teda doporučoval, když to budete strkat nějakou sítí, kudy jako budou tací lidé, kteří se na to budou chtít podívat, tak bych to asi nějak zabezpečil. Nějakou VLANou, nebo na dálku IPsecem, nebo takovouhle věcí. Tak, teď jsem se nějak ztratil. Jo, teď by nám to mělo běžet, ale když si dáme save health, když já to pokusím opravit, to je jenom z toho důvodu, že tady v ETS save je save admin klíč a on nemá, ten save tam chudák nemá práva, takže mu tam dáme práva, aby to na nás neskákalo furt. Ups. Snad to zase naběhne. To se zháčknou mož. Mož. Tak to zkusíme znova. Ještě tam máme puštěný ten. To jsem úplně neplánoval, že nám bude padat Wi-Fi. Ještě je potřeba, aby nám skočila VPNka. By měla být během chvilky. Tak, že by. Jo. Jo, změníme jenom skupinu. A přidáme mu právo na čtení. Jo, už můžeme jít z toho safu tam. Tak, teď je taková vtipná věc, že nám to vytvořilo. Koukneme se sef osedl se pools. Že nám to vytvořilo pool, který se jmenuje RBD. A ten nám tam právě dělá v pravé, vidět, že to máme 64 incomplete placement group. Takže my si ten pool smažeme, což většinou jako dělat nikdy nebudete, protože si nastavíte pool a jenom do něho budete přidávat placement groupy. Takže dáme sef osedl a tam je něco jako pool remove delete rbd. Uhu. Jo, děkuju. Tak on nám to řekne, že to jako je fakt jako průser. Tak průměrný admin to nečte, že jo? Já to taky poprvé nečet. Tak přečte si jenom, že tam mám přidat to follow. Jako yes, I really... Really. Minit. No ale ono tam ještě je dost chytrý, takže je potřeba ještě jednou popsat to RBD, že jako opravdu. To už si člověk jako nevšimne, musí si to celý přečíst většinou. Jo. Je. Jo, děkuju. Tak. Teď nám zmizely ty placement groupy, takže už to nemáme rozbitý, ale už tam nemáme ani ten pool. A teď nejvíc všechny vždycky zajímá SFS, takže si uděláme SFS, připojíme si ho a ukážeme si, jak v tom postupovat. Tady je důležité mít tu nejnovější verzi, ten Giant, protože jinak se to dělá úplně jinak. A takže si vytvoříme
Nejdřív je potřeba, já možná poskočím té prezentaci, jsem to někdo rozepsaný. Teď jsme tady prošli tohleto, že jsme si to vyčistili, nastavili jsme monitory, nastavili jsme cluster, klíče, osu do distribuce, distribuci nastavení jsme zapomněli. To se udělá jenom tak, že se dá sef admin node 1 až 3 a to nám vezme tu konfiguraci a rozdistribuje sef deploy. A rozdistribuje nám to na všechny nody, aby jsme pak nemuseli řešit jako tam ten soubor etc, sef, conf, dávat a ty klíče nám to rozhodí. Což je z hlediska bezpečnosti asi ne úplně ono, ale pro ten deploy a pro to ukázání je to ideální řešení. Tak, sefs. Tady někde je prezentace. Jo. Tak, potřebujeme MDS. To je ta věc, jak se stará o ty metadata. Potřebujeme jeden pool pro data, jeden pool pro metadata, vytvořit a připojit. Nic složitého na tom není. Od 2.6.34 je to i v kernelu. Jediný dvě jako podvody tam je, že musíme vědět, jaký je uživatel a musíme mít ten klíč, který se nám tam už rozdistribuoval. Takže budeme pokračovat v té instalaci. Tady někde je konzole. Jo, takže já si přidám MDS. Měl zase doporučení nasazovat MDS na úplně izolovaný node, my to uděláme tak, že to dáme na stejný jako je ten monitor. Protože už teď to máme hrozně pomalý, takže už náš to se deploy. Modus create. Takže už jako není to úplně nejrychlejší řešení. Tam vpravo by mělo být vidět, že se nám přidal modus. Jo, můžeme se podívat vlevo. Když dáme se v modus stats, tuším. Snad se to tak nějak střídá. Tak vidíme, že máme jeden app, respektive žádný app, to úplně není ono. Jo, on se pak přidá, až ho rozjedeme, tak byste měli přidat. Protože teď ještě neběží, protože tam nejsou ty půly. Teď vytvoříme půl pro data a metadata. Create. Pojmenujeme ho třeba sefs data. Teď je tam taková věc, která říká, kolik těch placement group na to chcete vyřadit. Je to taková celá věda, jak se to má spočítat. Protože ono potom záleží, jak se vám to bude chovat, když něco vyřadíte, kolik se jich bude jako přelejvat a tak. My tam dáme například 32. Takže to je tak jako, pro nás je to docela jedno. Teď když dáme sef osud pool, tak je tam vidět ten pool a ten samý vytvoříme na metadata. Já jsem tam dal data, takže si to musím pomoct. Někde napsat, že tam je data, ne data. Metadata. Tak, teď se nám vytvořil druhý pool. A je vidět, že tam vpravo je vidět, že dohromady je 64 placement group, na 32 se ještě pracuje. Jo, další věc. 64 je incomplete. Protože tam máme pořád nastaveno to, že to chceme uložit třikrát a my tam máme jenom dvě OSDčka. Což nastavíme tak, že dáme se v osd pool get se v date a teď se to jmenuje size. Jo, tady je, že tam má být 3. Takže a min size, ještě tam je min size. Jo, a minimální požadujeme, aby to bylo dvakrát. Chceme to třikrát, když je to dvakrát, tak nám tak to ještě bereme, že tam dovolíme zápis. Takže já to upravím, že nastavíme místo get, tam dáme set. Tohle to se dá nastavit v tom konfiguráku, nebo potom takhle. A dáme tam size 2, aby nám to fungovalo. Teď byste měli vidět vpravo, že se to začne zase jako chovat a něco dělat. A že si ty placement groupy předělají. Metadata. To je ten druhý půl. A teď by se to za chvíli mělo chovat i že jako třeba by to začalo fungovat. Ještě se podívám, kolik je tam min size, protože to říká, kolik jich je minimálně. Jo, ale tam zůstala ta dvojka, což úplně taky nechceme. Když tam máme teď dva, takže min size dáme třeba 1. Tyhle ty parametry potom je dobrý, když už budete mít ten pool s nějakýma datama, které budou k
který budou trochu produkční, tak jako nemění to takhle, jako že já to dávám asi takhle, ale opravdu vědět, co se s tím stane, protože tímhle tím se to dá hezky docela rozbít. Jo, tady už vidíte, že jsou active undersized a degraded. Kdybychom to stáhli až úplně jako níž, tak bychom se dostali už úplně na aktiv, ale to nás netrápí. Když už jsou aktiv, tak už se dají používat. Já to pak mám v té prezentaci. Není dobrý to úplně ignorovat, jako že to je něco je aktiv a že se to nemá dobře, protože ono vás to pak doběhne a už potom s tím budete mít problém. Tak, teď už si můžeme vytvořit file systém. Pojmenujeme ho SFS a bude tam SFS metadata. A SFS, takhle jsem to tam blbě napsal, jo. Tady měl by mě, vidíte vpravo, že už se nám pustilo to MDSko a už je to, měl by být aktiv, jo. Nejdřív je creating, že si to vytváří ty data, tady je teda eating, ale je to creating. A teď už je aktiv, takže už si ten file systém můžeme připojit. Pardon, to jsem úplně nechtěl. Já to nejdřív zkusím na tom samém serveru, abych nemusel řešit. Vytvoříme adresář SFS. A ještě důležitý je tadyhle. Tady máme sice SF client admin keyring, ale ono to chce úplně jiný formát. Takže ten soubor upravíme. A je tam potřeba mít jenom ten klíč takhle. SF třeba admin.keys. No. Já jsem se s tímhle tím docela naběhnul a dost dlouho mi to trvalo, než jsem to zjistil, tak na to dejte pozor, trvá to dlouho, než na to přijdete. Ty práva asi řešit nebudem. Admin keys na admin key. Tak, teď zase vlezeme do mnetusef a připojíme si to. Je potřeba mít zase podporu v tom kernelu. A je to nějaký balíček Ubuntu, já mám Gentoo, tam je to trochu jinak, tak potom to můžeme vyzkoušet. A připojíme to jako sev, node 1, to 6789, píšte tam ty porty, ono někdy to úplně jako nechce fungovat. Domene to sev. A teď pozor, musíme dát name admin, protože máme to uživatel admin, a secret file do etssev admin key. Jo, teď když si kouknem, tak už je to připojený. A když si kouknem dfh, tak je vidět, že tam máme nějakých 10 giga. Teď ještě, abyste mi věřili, že to opravdu jako není úplně podvod, tak si vezem do sev admin key. Já si ten admin key tady takhle skopíruju a připojím si to u sebe. Můžeme pak vyzkoušet, jakou to bude mít, jak to rychle poběží. A to tam nahradíme a připojíme to. A teď místo Node 1 už to musíme napsat, co to je. 104.33.11.67891. Tady do toho lomítka si můžete klidně si udělat jako strukturu a pak si to připojovat krásně jako dál. Nemusíte s ním jako exportovat nějaký volumy. Připojete to jako, skoro jako file systém. Důležitá věc je, než ten počítač vypněte, tak se to zkuste odpojit. Mně třeba to Gentoo se sekne do stavu, že prostě dál to nejede. Určitě to bude nějak vyřešit, přiznám se, že jsem to úplně neřešil a dávám si na to pozor od té doby. No jasně, tak musíte o to, abyste to člověk takhle užíval. Admin key. Jo. A zase vidíte, to tam je připojený, když tady vezu do sev. A něco tam. Tak opravdu i na tom serveru to tam bude. Výkon tady v tom případě bude úplně jako nehorázně hrozný, protože máme to na těch virtuálech. Ještě to běží VPNkou. To už úplně není ono. Já si to teda s dovolením tady jako odmountnu, abych na to zase nezapomněl. Tak. Povídej. Jako třeba ten s těma okýnkama. To vůbec se přiznáme, tuším. Museli bychom to někde najít.
Je to Fuse, takže jako já to tady mám připojený jako rovnou kernel modu, ale je proto dá se připojit jako Fuse. Což jste dřív používal, než byl tenhle přístup k tomu. Říkáš, že ta verze Gian je docela přelomová, To se přiznám, nevím, jestli bylo přímo v CFS, měnilo se to. Verze před Giantem měly defaultně vytvořený metadata a data, že to, jak jsem vytvářel ty dva půly, tak to tam byly vytvořený. To byl jako tady pro ten náš postup největší změna. Jo, to se přiznám, to nevím. Ale jelikož v té dokumentaci mají napsáno update z týdle na týdle, update z týdle na týdle, update z týdle na týdle, je to asi takovýhle řádeček. Takže myslím, že to nebude úplně jako, že by se mohl přejet rovnou. Nevím. Zajímalo by mě, jestli třeba si ty OSDčka dají přehazovat. Že, aha, tak už nebude tady, dám si do té nový verze. To ne, můžeme se to pak podívat, ale je to v té jejich dokumentaci. No, třeba. To je zajímavé, ještě nějaký load balancer předtím. Já to chápu, no. No, no jasně, oni to měli dlouho, že? Nějaký desítky hodin to byly. To chvíli trvá, než ten Ansible projede. Jo, to vůbec nevím. Nevím. Já se přiznám, že to produkčně mám nasazení jako na koleji, jestli na pár virtuálech. A nevím, jestli bych si teď úplně troufnul někam přijít do firmy a říct, tak já vám to tady nasadím. Já můžu říct, já vám přijdu a rád vám to jako otestuji, jestli to funguje, ale úplně produkčně bych se potom asi zatím bál podepsat. Nemám s tím tolik zkušeností. Bylo, že... No jo, takový jsem slyšel taky. Hlavně všichni nadávali, že to je strašně pomalý. Údajně jako někde jsem četl, že by se to mělo s těma novýma verzema zrychlit. Přiznám se, ještě jsem se nedostal k železu, abych to mohl tam vyzkoušet. Já to mám akorát v těch virtuálech. A pak to moje skoro produkční prostředí je polepeno asi z pěti různých disků, takže je to takový nedeterministický. Teď ještě už nás trošku tlačí čas, tak já jsem měl v plánu, že bych vám ukázal třeba, trvá to trochu dlouho. Že bych vám ukázal, jak se tam ten OSD přidá manuálně. Což jako jak mám tady ten návod, který procházíme, tak zhruba takový návod na přidání OSD. Ale ono se to dá pořešit celkem jednoduše. Když si tady dáte prepare a použijeme ten step deploy, to bude hned. A bude to nám hezky vidět. Já jsem to nasadil na node 1 a 2, to jsem úplně nechtěl, ale tak to ještě přidáme na trojku. Tam to teď neběží, takže si tady ten disk připravíme. Vpravo bude vidět, jak se tam to OSDčko přidá. Používá to GPT. Prostě používá to GPT, dá se to používat i nad vašima nějakýma jako vašima partitionama. Se v deploy se rozhodl, že používá GPT. Nenašel jsem. Jo, to jde určitě taky. Ale musí si člověk to tam přimoutit sám, no. Pořešit, aby to tam bylo. Tady já to mám tak, že prostě vždycky ty bloky smažu. Tady už by se nám mělo něco měnit. Jo, vidíme, že tady už máme available o nějakých 5 giga víc. A když pustíme k příkaz se v OSD 3, všim, tak je vidět, že máme, tady je to přesně vidět ten strom a tak se dá dělat ten tiering, že já mám tady nějaký root. A pak mám tři hosty, host 1, host 2 a host 3. A na každém tom hostu běží to jedno OSDčko. Takže pak se tam dá ještě vložit třeba, že by byly v různém reku a můžu to rozhazovat mezi to, jak si řeknu. Teď se mi to dává všechno stejně. Pak je ještě zajímavý příkaz ten se v health. Není to tam jako template, ale na webu je návod. Dá se to udělat, takže ono to má nějaký svůj formát ukládání dat, ale dá se to jako vzít, dekompilovat, pak se z toho stane text formátu, mám class row, mám class tady jako pod, a že to je nadefinu. Můžeme se pak na to podívat, je to na webu fakt pěkně rozepsaný. Tadyhle ten se v helvě zajímavý, potom je hezký příkaz ještě health detail. To budete tak jako používat, když se vám to rozbije.
tam to většinou píše, proč se to tak děje. Že máme špatně, no to víme, že máme placement grupy málo tak. A zjistíte, co proč a jaká ta placement grupa je, jak nastavená. Jinak super je ten SEV, to je takový monitoring, že se to tam řeší pořád co. A když se podíváme tady, jak to máme připojený, tak jak jsem sliboval, tady se nám to krásně jako naskejlovalo na 15 GB, bez toho, aby jsme něco řešili. Úplně. To se mi na tom líbí. Ten SEVFS asi záleží, jak si to postavíte, nebude úplně jako nejrychlejší. Určitě na tom, jak to mám postavený já, to nebude nejrychlejší. A tohle je super věc, když nepotřebujete zápis, jako kdo ví, jak rychle, tak tohle je hezký. No. Ještě si zkusíme jednu věc, kterou se teda přiznám, že jsem neskoušel a doufám, že to jako se celý nerozpadne. Teď si vlezeme na ten jeden node. A tady to máme var, lib, sev. Tadyhle je taková adresová hardová struktura a tady, když si vlezeme do osd, tak vidíme, že tam je pustín osd 1 na tom nodu 2, to je vidět i tady. V tom sev 3, že na nodu 2 nám běží osd 1 a to koresponduje i s tím, že tadyhle je ta jednička. A jak se tamhle kolega ptal, tak tuším, že to bude v current, možná žurnál. V current je toto. Nějaký soubory. No, tak to bude nějak, jo, to je odkaz na to. Prostě můžeme se podívat, co tam je přesně, ale my si z toho nic moc nevyčteme. Jo. No, tak můžeme. Co to je? Já se rád nechám poradit. Mm-hmm. Tak já to přidám do toho Ansible, aby tam přijal zvol všude. Tady vypadá nějak takhle. Nebouchne mi to. Dobře, já vám věřím. Teď tam nic není, tak je tam meta. Můžeme tam vytvořit nějaký. Něco. Můžeme to zkusit třeba takhle. Že tady asi, já vám připojím, tak si dáme. A tadyhle uvidíme i, by měla být vidět rychlost. Ono to není úplně chytrý to dělat na tom samém nodu, protože ta rychlost bude fakt hrozná. Tady máme 83 bytů za sekundu write, no to jsme úplně nevymysleli. Teď už je tam trošku víc, ale pořád to asi není to co byste jako očekávali. Ale ono to běží na OpenNebule, která má ty image vytvořený jako filey, to jsem v nějakém file systému, takže máme ten file systém asi tak tři v sobě. To je taková jako drobná omluva. Rád bych to vyzkoušel někde v nějakém prostředí, kde to opravdu bude jako vyčíslit, jaký je ten overhead toho. Jako na síťové vrstvě nebo? Jako takový jako bonding na síťové vrstvě nebo tomu to je úplně jedno, kudy tam ta IP konektivita proteče. Jasně, ale tohle se připravuje jako předtím, si musím připravit. Předtím. Předtím si musím nakonfigurovat, prostě pokud chci mít jakoby háčku na úrovni té sítě, failover, tak prostě. To předtím, no. Vlastně klidně i potom. Jasně, klidně potom. Není problém to jedno OSDčko zastavit, nabondovat si to tam a opustit si to. Teď ještě zkusíme, už jsem jako ukázal, co jsem docela chtěl ukázat, tak teď zkusíme takovou věc, že si ten jeden virtuál restartneme. Jsem se tady vytahoval, že to na to nevadí. Teď jenom se pustí reboot, nic jiného se to nedělá. Já jsem si ještě teda chytře restartoval ten monitor, takže nám to celý spadne, protože máme jeden. Ale uvidíte, že by se to mělo za chvíli rozběhnout. A taky si to pustím na nějakým jiným nodu, než na tom, který jsem si restartoval. To by taky mohlo dost pomoct. Tady vidíte, že už to nemá nikam připojení, protože máme tam jeden monitor. Měli byste mít pro ruční nasazení víc než jeden a lichý počet, takže tři. Což se zase jako... Je to nešikovný v tom, že toho musíte mít hodně a zároveň OSDčka musíte mít taky v nějakém vyšším počtu. A čím větší máte ten min size, tak tím vlastně si to víc pomalujete zase, protože potřebujete těch zápisů dělat víc. Jo. Takže je to taková, jako, taková hra na kočku a myš, jestli to chcete mít hodně bezpečný anebo hodně rychlý. Určitě se to dá nějak jako vyřešit obojí, ale přiznám se, nevím,
jako výkonem. Jo, ještě. Tam si můžeš nastavit, na kolik nodů to bude sypat. A i na jaký nody to bude sypat, podle toho crashe. Se... dostává potvrzení zpátky. Přesně tak. Takže když chci mít 3 kopie, tak dostanu vždycky 3 maximálně ACK zpátky. To znamená, že to přesně tak. Rozumí. Přesně tak. Dá se nastavit i per pool jako kolik. Ne. Takže si můžu říct, když budu odvážný, jak tam mám ten metadatový pool, takže to mi zase tak nezajímá, že to mi stačí jednou, že z toho ty data nějak dokážu vyndat. A ten datový můžu mít víckrát. Já doufám, že nám to naběhne, protože jestli ne, tak to už jsme skončili přednášku, už budeme mít dotazy. Vypadá to, že to běží, což je docela úspěch. No tak. Zkoušel jsem to aspoň 1000krát, ale teď se to zrovna nějak nemá. Tak jako to jste snad museli čekat, že se to rozbije, ne? To už jsem jako sliboval předtím. Naštěstí se to nemůže stéfat, za to může tady, že nám neběží virtuál. On běží na... Možná, a on běží na tom nejblbějším nodu, co tam máme, takže můžeme se kouknout takhle, jestli běží. Takže my to máme podle, jako podle hlouposti. Jedna je nejhorší, dva úplně jako špatný a tři je docela jako... Takže evidentně to tady neběží, takže... Ale úplně nebyla má tu krásnou věc, že nám dovolí tady to takhle hnusně zprasit a dát delete recreate. Což udělá to, že to prostě ten virtuál zahodí a hodí ho tam znova. To už jsem říkal minule, dávejte si bacha, abyste tam neměli takový ten nepersistentní image, protože v tu chvíli máte všechny data pryč. Ale já jsem to kontroloval a vím, že tam nemáme persistentní, takže by to mělo fungovat a pustí se to znova. Ještě takhle v mezičase. Já jsem to docela dlouho hádal, jako se s ním bojoval, tak bych vám tady přidal takovou hezkou věc. Že u toho monu, nebo je tady, je takový soubor, který se jmenuje upstart a který má 0 bajtů. Ten jenom říká, že se to má pouštět po bootu. A u monu je ještě soubor done, který říká, že už to do konfile a že se má taky pustit při bootu. Takže to jsem dlouho vymýšlel a v té konfiguraci to podle mě úplně není moc napsaný. Tak, co pak úplně nebula. Pending. Teď se nám to nasadí na nějaký host. Pravděpodobně na tu jedničku zase hloupě, ale... Možná bychom ho mohli zkusit deploynout na trojku, jestli to ještě stihnu. Tam to běží totiž nesrovnatelně rychlejc. No vida. Ty by to za chvíli mělo začít bootovat. Bootujeme. Running. A teď já vám tady pustím tohle. Tohle. Tady by se to mělo za chvíli připojit, až nám naběhne ten monitor. A VNCčko. Jo, dobrý, to známe. Nějak to byl error, který je specifický pro Ubuntu 14.4, že to někde se to takhle chová, ale za 3 vteřiny to zase odskočí. Tady vidíte, že se pouští. Je to blbý řešení, dá se to nějak dát pryč, ale než upravovat ty templatey, tak to prostě takhle funguje. Že už by měl být running a teď bychom to měli vidět i tady. Vidíte, že to naběhlo. Undersize, díky. Jo. Že se nám to tady snaží rozhodit ty placement grupy. Já nevím, jestli jsme to stihli, je tam totiž 300 vteřin, respektive 5 minut timeout, do kterého, když ten OSDčko snad nenaběhne zpátky, tak se to přehodí, přeskládá se to, pokud to jde. My toho máme málo, takže uvidíme. Já myslím, že se mělo by se to zastavit. Tady, že dáme se v... Tak vidíme v 3 OSDčko, hop. Jo, a jsme zase tam, kde jsme byli. Tady to bude vidět líp. Že tady jsme měli nějaký, že tam byly undersize, degraded a tak, jako, ale teď už si to zase dostalo do stavu, že si to ty placement grupy přeházelo po těch OSDčkách. A jsme ve stavu, kde jsme byli. Ještě zkusíme restartovat něco normálního, ne ten mon, protože byste měli mít 3.
tahle ta situace se vám jako normálně nestane, protože máte tři, jeden restartnete a oni ty dva si řeknou, aha, ten třetí je mrtvej, s tím se nebavíme. A zvolí se z nich jeden, který bude ten hlavní. Potom, když se vám to stane po druhý, tak už máte problém, takže potom už jich mít jedině pět, ale to nechcete. Já zkusím rebootnout tenhle. Tak, teď by tady mělo být vidět, že se to, že to jedno OSD, jo, už to tady je. Že ono dokonce to OSDčko řekne, že jako, že půjde dolů, že bude po něm. Takže máte tři OSDčka, dvě jsou up a tři jsou in, jako v tom vašem klastru. Doufám, že ten reboot nebude trvat tak dlouho jako předtím. Ten trojkovej běží na jiným nodu, takže by to mělo být fofrem. A za chvíli to zase naběhne do stavu. Teď to máme lepší v tom, že se nám ten monitor neto, monitor se nám nerozhodil, takže víme, jak je ta mapa. A jenom prostě máme polovinu dat, respektive druhý duplikát dat nemáme. Teď nám vidíte tadyhle v tom řádku, je vidět, že se zase naběhnu zpátky a běží to ve stavu, jakým to bylo předtím. Tak, OpenOS jsem se nějak jako rozjel, tak já to vezmu trošku rychlejc. Tady jsou požadavky, že musíte mít ty nody součástí, OpenNebulový nody musíte mít součástí toho klastru. Vytvoříte si pool, který se jmenuje One. Vytvoříte si nějaký out přístup, jako jsem to měl toho admina, tak to je vlastně to samý. Pozor, přidat se secret do libvirtu, to je důležitý, to když neuděláte, tak vám to nepoběží. Já mám někde tady ten, co jsem vám chtěl ukázat. To zkusíme v tom produkčním, bude tam to běží. Ono to je v jiný veláně, než bychom se k tomu nedostali. Tady, když si zobrazíme ten datastore, tak je vidět, že tam mám nějaký 50, kde je 300 giga volného. A je tam takové nastavení. To si tam buď doklikáte, nebo si to najdete. V tom návodu je to popsané poměrně pěkně. Tadyhle je bridge list. V tom je napsáno, přes který nody se to má nasazovat. To znamená, že na tenhle ten jedna nebo dva se to připojí a tudy se tam tlačí ty image do toho dovnitř. Potom se v host, to jsou ty monitory. Já vidíte, že já tam mám tři na třech serverech s třema OSDčkama. To už není úplně ono, ale funguje to. Potom se v secret, to není žádný tajemství, ani tam není to heslo. To je jenom to UIDčko toho poolu, který jste tam vytvořili proto. Ale že to má přistupovat jako user libvirt. To je úplně všechno. Teď si zkusíme nasadit něco do nějaký template, by tady měl být safeway. Jo, třeba tady TTG Linux, ten je rychlej. Uj, zase se nám to... tak to jsme nestihli. Tak až se nám připojí Wi-Fi, tak budeme pokračovat. Teď tam zase mám tři nody, ale úplně jako fyzický. Který jsou připojený v SEFu a jsou tam nějaký image připravený. Tady vidíte, že už jsem jako vymýšlel fakt hlouposti, že mám SEF in SEF image, což jako, taky to jde, že z toho SEFu je vyexportovaný blokový a pak je to zase použitý pro další SEF, ale to bych tady nekomplikoval. Už to běží? Běží, super. Možná. Tady si nasadíme template, tuhle. A tady vidíte, že storage je, kde to je? Tady někde by to mělo být vidět. Savedus by tam někde, jo, tady hledat, že to je v datastoru Savedus, že to běží v tom SEFu. Občas se stane, že to taky jako trochu zlobí, takže jako... No, to už bootuje. Můžeme se podívat, jak to vypadá v tom libvirtu, když to naběhne. Je, Note 1, to je zase úplně nejhorší. Ten stroj je snad starší než já. Proto se omlouvám, že to tak trvá. To je asi tak všechno, co já jsem pro vás měl připravený. Tadyhle je potřeba si dávat pozor v té OpenNebule, jestli máte přístup k těm souborům. Hlavně k tomu klíči. Nastavit tam ty proměny, které jsem vám ukazoval. Issue 3377, to je ze včera, to je v té dokumentaci. Že když píšete se v host, tak podle dokumentace tam nemusí být port, a když ho tam nedáte, tak máte problém, protože vám libvirt začne nadávat, nebo respektive ta verze, co vám já začala nadávat. Tolik, děkuji vám za pozornost, jestli máte nějaký dotaz nebo chcete něco vyzkoušet, rozbít to, můžeme to klidně provést.
Teď máme NFS-ko, ale neskoušel jsem tu migraci. No, nemyslím migraci, ale myslím použít třeba i systémový a ten imageový na surface. Systémový se tam nedá ani naklikat, tam jenom imageový. Teda, Míš, já jsem to zkoušel. Můžeme to klidně vyzkoušet jako takhle. Já jsem, přiznám se, chtěl jsem vyzkoušet migrace na tom a to, tam jsem, k tomu jsem se ještě nedostal. Tady si vyberu sef. A prdlajs. Tady. Tak v okamžiku, když já tady vyberu sef, tak už mi to nedovolí, jestli to je systém nebo files. Možná to půjde v konzoli nějak. Možná nová verze, no. No, protože jsem chudej a nemám na ten, že jo, na ten Fiber Channel. Jako, jo, je to něco jiného. No, jasně, no. S tím NFSem je to prostě jedna hromada, která když začne hořet, tak mají všichni problém. Tady je to jako rozložený. No jasně, no, tak pokud máte řešení, které vám umožní dá stejný možnosti jako ten SEF. No jasně. No. Pokud je nějaká storage, která tohle to dokáže a jako akceptujete to, že to je nějaký vendor lock-in, no, tak jako není problém, že jo. No, iSCSI není, že jo, ale tam zase vám to nedovoluje takovou gigabit vlastně u každého toho nodu. Máme tam třeba 10 gigový switch, potom máme gigabitový switch, jakoby vytěžit, můžeme jako mít vyšší vytěžnost, protože k tomu, že máme třeba spin grupu na třech nodech, tím pádem vlastně ten gigabit je mnohem víc saturovaný per tedy node, než to by normální storage, kde máme ten spot vlastně. A musí tam být vlastně trasově, až zkazy, kde musí být určitě třeba. A proč multipad? Multipad bude štát pouze potom vlastně jednom připojení k vůči tomu do nodu, který vypočítává. A vůči tomu storage, když to tady to máš rozložený po všem. Vůči storage a vůči všem těm dalším nodům a ze všech můžeš štát dovolíš. No více tak, ne tak. Proto jsem se tam na to sefose, protože pak místo toho místa, který většinou bývá na tom centrálním storage, který potřebuješ někde na FSP, protože jsou ty image, ty umožení, z kterých jedeš potom. Tak ty se právě bude s tím k těm nodům. Ono by určitě šlo přes FS připojit takový ten varlib OneData Store, že jo? Ale určitě, já jsem to četl v konferenci, takže se někdo ptal, jestli je to třeba. Ale neskoušel jsem to a určitě to bude pomalejší než ty blokový storage, protože ty metadata navíc tam budou. A kolega to zkoušel před tuším rokem SEF a zavrhnul to s tím, že prostě se nedostal přes 30 megabajtů za vteřinu v RAID, kdyby se rozkrájel. Že tak. Já jsem AndrewFS nepoužíval. A GlasterFS je file systém, že jo? Jenom. Primárně. Už umí taky blokový. Jo, že to... Primárně file systém umí i blokově nově. Když to SEF má teďka vlastně jako vypracují na tom... No, právě proto by mě zajímalo srovnání, že jo? Jako... Trhle to je spíš takový cluster. Že... Ale každý se blíží z jiné strany, no. Tak třeba budeme mít nějaký GlasterSef, jo, za chvíli. Já to v tom hlavně vidím že to je prostě objektová storage. Když si napíšeš aplikaci, která ti tam bude jako do toho chodit, třeba přes tu Rados Gateway, tak je to objektová storage. No. A zase na druhou stranu oproti třeba tomu nějakému exportování a iSCSI je tam super na SEF, jako je to asi trochu něco jiného, ale že se to umí jako zvětšovat, zmenšovat tak nějak jako magicky. Protože když tam pokud, tak to budeš mít připojený nějaký normální file systém. Budeš tam mít v tom bundle plan, budeš mít ty semlinky. Když se to, když se to tak jsou přímo v tom deskriptoru pro ten virtuál,
dál přímo cesty na to Redus. Přesně tak. Tady se můžeme... A zase dal by se použít CFS, protože pojede jako barvy plán a použít to máš RFS, ono se semenky, nicméně tam ty fajly. Tady se můžeme podívat, jak to vypadá, když dáme verze toho edit. 2, 4, 5. Tak tady bude rbd. Jo, že to je připojení takhle rovnou jako... Že tam libvir to má prostě v tom. No. To je podle mě ta výhoda. Zase to nemusí být jako file systém na file systému. Dřív se to v OpenNebule používalo, tuším, že se mě opravil. Že se to používalo jako fuse připojený. Že to připojovalo jako fuse do těch jednotlivých hypervisorů. Teď už je to v kernelu, mělo by to být podle mě rychlejší o něco. Tak jo, jestli nemáte nějaký dotaz, tak já vám děkuju. Můžeme ukončit záznam a pokračovat v dotazech jinde a dál.